Samozřejmě Zlín jsem přijel po vítězství s Bohemkou, viděli jsme ten zápas, hráli velmi dobře. První polčas jsme nicméně hráli velmi dobře my, eliminovali jsme silný zbraně Zlína jako přechod přes středovou formaci směrem nahoru. Dali jsme krásnou branku Ladrou, měli jsme tam nějaké další možnosti, hlavně z breakových situací, které jsme nedořešili, a druhý poločas Zlín si myslím, že byl lepší než my, tlačil se do 16 velkým počtu hráčů a po jedné standardní situaci vyrovnal na 1-1, takže myslím si, že to odpovídá průběhu utkání. Díky za hodnocení. Ale říkáš takhle, určitě, kdybychom dali druhou branku, tak asi je to rozhodnutý, ale já si myslím, že ani tak není o tom, co se stalo s náma, jako co se stalo se Zlínem, který už šel prostě do Vavanku, prostřídal tam hodně hráčů, šlo tam hodně centrovaných míčů do šestnáctky a oni tam posílali čím dál tím víc hráčů, takže myslím si, že Zlín byl ve druhém poločase výrazně aktivnější než první poločas. Tak je to výhoda, máme tady takhle výhoda hlavně kvůli cestování, ale jinak tady máme vyrovnanou bilanci s Hradcem. Hradec tu vlastně hrál dvě sezóny, takže zná to prostředí. Myslím si, že ty týmy jsou hodně vyrovnaný a výhoda tohohle je, že se nemusí nikam cestovat. Tak myslím si, že do utkání jsme stoupili dobře. Dali jsme góla a myslím si, že tomu chyběl jenom ten druhý, aby jsme ten zápas zvládli. Pak jsme druhý poločas podle mě zbytečně zalezli a Zlín nás potrestal ze standardky, nám to propadlo na přední a spadlo mu to přímo na nohu, takže škoda. Díky, dotazy. Co se stalo s Boleslaví v tom druhém poločase? Nějaké uspokojení nebo co tam mohlo být? Je to možné, musíme si to ještě zhodnotit v kabině, ale Zlín to zjednodušil, dal tam vysoký útočníky, takže to byla taková házená, ale říkám, kdyby jsme přidali z nějaký té střely druhý gol, tak asi bylo po zápase. Která ta šance největší tam viděl? Myslím si ty střely k uši, myslím, že škoda, že to tam nějaká nezapadla. Pak tam máš je hlavička, to krásně chytil jejich golman, takže říkám škoda. Teď vás říká ta nadstavba, budete hrát s Hradcem, tak výhoda toho, že vlastně nemusíte nikam jezdit a oba zápasy doma. Určitě, tak budeme se na to připravovat, máme s tím zkušenosti z minulé sezóny. A budeme to chtít tu skupinu vyhrát. Jak se teď hledá motivace, protože nemůžete do skupiny být první, samozřejmě už se zachránit nedávno, tak jak se teď hledá motivace pro ty další zápasy? Tak jsme profíci, takže každý chce vyhrávat, já chci vyhrávat, kluci chtějí vyhrávat, takže motivace určitě je. Děkuju. Párkrát, to je jednu, dvakrát, třikrát si to postavíme s Kuldou a trénujeme to. Ne, bylo daný, že budu kopat já, jelikož minulý přímák jsem taky proměnil s Libercem, takže jsem rád, že to tam takhle spadlo a každý bychom těch přímáků měli víc.